It's all about humanity. About humanity. In a world of constant evolution, where the line between man and machine begins to blur, a new age of possibility emerges. Where humanity is augmented to achieve what was once thought impossible. Welcome to the age of cybernetics. Push the limits of what we thought was possible. Pushing the boundaries of human potential. Where technology can enhance us beyond our wildest dreams. Odstaví auto a jde sbírat hrušky, vole. To je fakt inteligentní. Inzerát, jestli jste si dával. A neozval se vám Filip Drchal? Já žádného Drchalu neznám. Dveře a zámek nepoškozený, stop plno, ale vzhledem na to, kolik lidí se tam vystřídalo. Týče toho bodnutí, vojíř typnul větší kuchyňský. Ty vole, to ti ten krém debilní nejede, ty vole, nebo co? Nevařilo žádný mejdany nic.
To je generace. Čuměj do mobilu, konci světa, ale jak vypadá člověk ve vedlejším pokoji, nemají ánu. A kdo by to měl říkat? Ty tatínci, co mydlí doma ženu? Ne, ano, tenhle argument jsem taky slyšel. Je aktivují ti to politici, tak jak lidi jsou schopni lecčeho. Samozřejmě všichni chybujeme, ale vždycky to bych chtěla zdůraznit, se snažíme tu práci dělat fakt poctivě. A tak pravdě. Diváci si tu televizi platí, tak to, že vidí pod pokličem, já považuji za věc. Objevilo se In a world of constant evolution, where the line between man and machine begins to blur, a new age of possibility emerges. Where humanity is augmented to achieve what was once thought impossible. Welcome to the age of cybernetics. Push the limits of what we thought was possible. Pushing the boundaries of human potential. Where technology can enhance us beyond our wildest dreams.
constant evolution, where the line between man and machine begins to blur.